Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 5, cvičení 1, přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Máme si prohlédnout znázorněný příklad 6 plus 4, což je něco z první třídy, takže se podíváme 6 červených plus 4. Modrá kolečka 6 plus 4 rovná se 10. Byla uzavřená první desítka. 1 desítka. 6 plus 4 rovná se 10. Podíváme se na příklad 16 plus 4. Já tady také vidím 6 plus 4. To znamená, že se mi tady také uzavře nějaká desítka. Jenže tady není jenom 6 plus 4 tady je 16 plus 4 plus tyhle 4, čili už to není 10, ale je to ve druhé desíce rovná se 20. 16 plus 4 rovná se 20. A 6 plus 4, 6 plus 4, vidím i zde. Ale pozor, není to 6, ale 26 plus 4, čili uzavřela se nám tady třetí desítka, čili 26 plus 4 rovná se 30. Výborně, pojďme si to procvičit na číselnou osu. 19 plus 1, 19, a přidám 1. Uzavřela se mě druhá desítka, rovná se 20. Další. 13. Plus 7, 3 plus 7 je 10, zase by se mě měla uzavřít desítka. Ano, 13 plus 7 rovná se 20. 29, kde pak mám, tady, plus 1. To bylo něco podobného jako 19 plus 1, ale teď je to 29 plus 1 rovná se 30. Tak a teď by 17 plus 3, lehký příklad, rovná se 20. 2 plus 8, tak rovná se 10, 25 plus 5 rovná se 30 a teďka chvíli počkám. 27 plus 3, 30. Výborně, vyklidně pokračujte, myslím si, že tohle nám na procvičení stačilo. Tak se dejte do práce.